tak to dnešní, jak to dopadlo, to vlastně nabízí jeden velký otazník, jak dopadl jeden vztah, protože ve studiu se ukáže, že vlastně nedopadl, respektive, že skončil. Uvidíme, jak se bude vyvíjet příběh Filipa a Adriany. Zůstaňte s námi až do konce a dozvíte se to z úst Filipa, který dnes přijde. Tak můj příběh je takový, že žiju vlastně aktuálně s přítelkyní. Jsme spolu už pár let a chtěl jsem to nějakým způsobem posunout dál. Takže vlastně jsem nám připravil takovou hezkou, dost docela drahou večeři. Našel jsem nějaký voucher, bylo to opravdu jako dost i výhodný na to, jaký to byly peníze, ani v tom nebylo pití, bylo to jenom čistě jídlo. Sehnal jsem si oblek za taky za slušný peníze, pořídil jsem prstýnek a požádal jsem jí vlastně na té večeři o ruku. Ale bohužel mě v tomhle směru odmítla a řekla mi, že ne. Au. Chtěl bych říct au. No, já vím, že kdyby se to stalo tak, že s tím člověk počítá, tak by to možná ani nedělal. Možná by to ani neabsolvoval. Na druhé straně 3 roky, to je fakt docela dlouhá doba chození na to, aby se ten vztah nějakým způsobem posunul dál. Já si právě myslím, no, já už jsem jako přemýšlel nějakým způsobem dál, abychom se sestěhovali k sobě, možná i nějaký to děťátko do budoucna, jo. To byl vlastně můj záměr, proč jsem tohleto celý jako udělal a chtěl to posunout dál. Řekněte mi, jakým stylem vás vlastně Adriana odmítla, jak to funguje? Řekla mi, že mě jako miluje, že mě má opravdu ráda, ale že v tuhle chvíli si mě vzít nemůže. Jsou tam v tom maličko finanční potíže u mě. Aha. Jo, takže to možná asi byl ten hlavní důvod. Takový finanční problém, jak ho máte vy, tak si troufám říct, má každý čtvrtý v této zemi, protože musím říct, že všichni máme hypotéky, všichni splácíme nějaký úvěry, půjčky, nevím co všechno, takže si myslím, že někdo to zvládá z nás, někdo hůř. Tak je to na okolnostech, že on si každý, kdo v tom není nebo kdo to nezažil, tak si myslí, že se mu to stát nemůže, ale opravdu stačí jedna malá chyba, třeba špatný podnikání, jako v mém případě. O tom všem ale přece Adriana ví. Ví, ale tam byl podle mě maličko ten důvod v tom, že jako, já nevím, je to jenom můj názor, jo? To vám musí říct jedině ona, jak to jako je v její hlavě, ale podle mě jako je to v tom, že prostě nemá ve mně tu důvěru, že za těch pár let by se to mohlo třeba dát do pořádku. Nebo... A tak proč se s váma nerozejde, promiňte, jako teďka jsem hnusnej, ale jestliže ve vás nebudu mít důvěru, že se to změní, no tak vás prostě nebudu chtít a rozejdu se s váma. Já nevím, mně se to opravdu jako motá hlavou tohle všechno. Já si už pomalu i vymýšlím důvody, co by zatím mohlo stát. Nevím, občas jako musím říct na rovinu, že přemýšlím, jestli náhodou někde nemá nějaký poměr nebo něco opravdu jako... A zeptal jste se jí? Popravdě ne. Proč? Se bojíte odpovědi? Možná. Na druhé straně, kdyby někoho měla, myslíte si, že by měla vás? Těžko říct, těch lidí taky je takhle na světě. Jako je to pravda, jednou může mít pro peníze a druhý jo na sex. Takhle to je. V tomto případě byste vyhrál tu druhou variantu. To je asi možný, no. Tak. No, s těma penězma jste na štíru, takže jiná varianta není. Ale dobře, mě by spíš zajímalo, jak potom funguje ten vztah dál, protože vy jste udělal ještě to ohromný gesto, který jste udělal a sedíte dneska tady. To znamená, že jestli to dobře chápu, vy jste si vlastně od té doby pořádně nevysvětlili, co se děje, jak to funguje a vy chcete znát odpovědi, na které nedostáváte, teda odpovědi na otázky, na které nedostáváte. To je asi ten hlavní důvod, proč jsem tady. Jasně. Chtěl bych to nějakým způsobem tohle to rozlousknout. A jak ten vztah teď funguje? Teď momentálně po té večeři? Teda jako scházíme se pořád jako, ale je to takový jiný, než to bylo předtím. To jo, jsem chtěl jako, vědět, jako jestli je to pořád stejný. Jsou takový ty tichý chvilky, prostě nevíte, co máte oba říct. To je takový hrozně zvláštní, taková nervozita tam trošku panuje, mi přijde.
teď budu hnusný, ale co si o toho vztahu slibujete teda vy, jednou odmítnutej? Já vím, jako, že ten vztah je jedna věc, protože 3 roky, nebo vlastně víc jak 3 roky, už spolu chodíte. Po 3 letech jste se tenkrát rozhodl požádat jí o ruku, ona to odmítla. Ale co bude dál? Protože upřímně řečeno, já si neumím představit, že bych třeba za další 2 roky přišel a řekl, a teď už si mě vezmeš? A co, když vás zase odmítne? Nebo je to podmíněný tím, že si upravíte tu svoji situaci a pak automaticky vám řekne, jo, a teď už si tě vezmu? Jako, promiňte, že se ptám takhle. Ne, v pohodě. Tak já Adriánku prostě miluju, jo. Jako opravdu, to je pro mě ten hlavní bod, proč to furt posouvám ještě způsob, nějakým způsobem dál, proč to pokračuje, protože já prostě o ní nechci přijít. Jo, a mám tam pořád tu naději, že nějakým způsobem se to třeba zlepší, že ona třeba změní názor. Pořád tam prostě držím tu naději. A jak dlouho to bude trvat? To já nevím. Co vám říká vaše sestra? Protože určitě jako taková ta vrba ví, ona má ten svůj život poskládaný trošku jinak, ona je vdaná, má 4 děti, tak jako... Jasně, oni 2 se mezi sebou popravdě moc nemusí. Aha. Jo, jako vůbec nějaký jako společný návštěvy nebo takovýhle věci to vůbec neprobíhá. Nebo aspoň se tomu obě vyhejbají. Nepanujou tam úplně dobrý vztahy. Tak vy máte neteře, máte synovce, tak jsou to 4 děti, tak tam předpokládám, že aspoň občas vídáte, jak se k ním staví Adriana třeba. No nic moc, no, jako... Ani jsem třeba nikdy nezahlíd, že by mě něco koupila, nebo jo, jako ten vztah tam opravdu je hodně chladnej. Je takový na mrtvém bodě, no. Já chodím kolem horký kaše a já se vás nechci dotknout, ale zeptám se. Přece každýho zajímá důvod toho odmítnutí. Tak já to dostal dost najevo, jo? Jsou v tom opravdu ty peníze. To, že jste v insolvenci. To, že většina peněz, který vyděláte, tak míří prostě někam jinam. Ano. Takže jinými slovy mám to chápat tak, že vlastně ten váš vztah Adriana dotuje trošku finančně. Bohužel se to dá trošku říct, no. Tak víte co, jako běžně bývá ve světě tak, že chlap většinou je ten, kdo jako vydělává pěkný peníze, že jo. Dneska už to neplatí, ale dobře. Jasně. Ale... Naplat pám, teda, že to takhle už jako není, že už. Samozřejmě. I ženy si můžou vydělat. Každopádně peníze. Počítá se s tím, že prostě ten partner bude třeba aspoň nějakým způsobem soběstačnej a já v tuhle chvíli úplně nejsem. Můžu se zeptat na ten plán toho sestěhování a těch budoucích dětí a podobně a ta svatba. Já budu teďka hodně, hodně tvrdej, ale vy, když jste přece dával dohromady ty peníze na tu hezkou večeři a tak dál, tak vy jste říkal, že jste koupil nějaký voucher. To znamená, předpokládám, že někde na nějakým slevovým portálu a i tak stál teda podle té restaurace, tak stál hodně peněz. 4 000, no. To je po slevě docela hodně. Říkal jste, že tam nebylo pití, takže i když budu skromný, tak další 1000 pití v takovýmhle podniku. Teď jste asi koupil nějaký prstínek. Budeme zhruba na 10 000 korunách, na který jste musel sakramentsky šetřit, abyste je z těch peněz, které vám zůstávají, našetřil. Je to tak. Maličko mi pomohli ještě kamarádi, jako jasně, drobně. Jak byste šetřil na svatbu? Co dítě? Co to se stěhování? No, tak... Já vím, že jsem hnusnej teďka, ale... Ne, chápu to. To by všechno platila Adriana. Ne, to samozřejmě ne. To já bych se pokusil jako všema co, silama. Co, půjčit si někde? Splácet to? Nedokážu říct. Víte, na jedné straně je dobrý úmysl a plán, na druhé straně je, jak se ten dobrý úmysl s plánem podaří naplnit. Vy víte, že sestra není ta, která by vám mohla pomáhat? To máte bohužel pravdu, no. Jsme v tom oba. Tady v těch ekonomických věcech to prostě máte za jedno. Hmm. S tím rozdílem, že ona má navíc 4 děti. A tak vidíte, taky to nějak zvládají, jo? To je právě to, proč... Zvládají, ale dostali se do té situace... tou situací a byli spolu a táhnou za jeden provaz s manželem. Vy to máte tak, že do té situace chcete zavlézt člověka, který v
té situaci být nechce. Já vím, že to je prostě hloupý, ale je to tak. Je to redukce, jako já to takhle úplně nemyslím, jo. Jestli Adriana, to tak nebere ona, tak těžko říct. No dobře. Uděláme to teďka tak, že pozveme vaši sestru. My jsme ji pozvali proto, že vám je oporou svým způsobem. Uh-huh. Vím o tom, co jste říkal, že Adrianu zrovna nemusí, na druhé straně Adriana nemusí jí. Jiřino, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Starší sestra. Víte, za normálních okolností bych řekl, že starší sourozenec vždycky tak nějak určuje směr toho mladšího a jde příkladem. My jsme se o to oba dva snažili a pokusili, ale náš záměr podnikání, do kterého jsme šli společně, tak nevyšel. Takže my jsme v tom skončili společně oba dva. Tam, kde je Filip, jsem já a tam, kde jsem já, je Filip. Navzájem si snažíme pomáhat, jak psychicky, tak i v některých případech trošku finančně, ale obavíme, že na mé straně jsou děti. Jasně. A čtyři. To není málo. Takže já to vím, není málo. Těch starostí je dost. Přesto všechno vím, že jste mu pomáhala právě s tím prstínkem a tak dál. Ono, každá stovka je v tu chvíli dobrá a dokážu si představit živě, co ta stovka znamená ve vaší peněžence a dokážu si představit, co znamená ve vaší peněžence. Jiřino, při vašich zkušenostech, teď myslím životních, teď nemyslím to, že se člověk zmýlí v záměru podnikání. To se opravdu může stát každému. Když přišel Filip s tím, že chce Adrianu požádat o ruku, když odmyslíte to, že se nemáte rádi, tak jak na to nahlížíte? Jak jste na to nahlížela jako starší sestra? Ten pohled na Adrianu je takový... oni spolu začínali, když se podnikání rozjíždělo a vlastně Filip byl pan podnikatel. A než došlo k tomu, k čemu došlo, my jsme se dostali do té finanční situace, a tak mně přišlo, že ta Adriana s tím Filipem byla pro peníze. A maličko mi přišlo, že ten vztah se začíná měnit, když ne člověk jde nahoru po schodech, ale když jde dolů. Tam jsme došli dolů a ten vztah mi přišel, že se menší, že se mění její pohled na něho. A nechtěla jste Filipovi rozmluvit? Tuž záležitost se žádostí o ruku, nebo jste si řekla, že to musí vyzkoušet a musí se spálit sám a musí dostat... Já jsem nikdy nechtěla, aby se Filip spálil, ale zase vím, že když člověk není úplně o něčem přesvědčen a říklo by mu to 1000 lidí, tak rozumím. Mu to možná dá jenom, že to říkají všichni, on by se možná rozhodl, zkusil by to, ale on sám by měl uvnitř pocit, že udělal chybu. Jasně, rozumím. No, já jsem zvlášť takovej trošku tvrdohlavej, takže jako v tomhle směru jako mě úplně nikdo nenasměruje. No. Víte, já to jenom říkám z toho důvodu, že samozřejmě to celé vypadá tak, že Adriana vás nevyhledává právě tady skrz ty věci. Ona si myslí, že jste ta starší a že jste měla být ta chytřejší a prozíravější a že jste měla zradit Filipa u toho podnikání a tak dál. Ono je to všechno nastavený trošku jinak, když to řeknu hloupě teďka, nemyslím to zase zle, ono to tak vypadá, ale Filip je ten, který přišel s tím nápadem. Vy jste ta, která se ochytila, která vlastně věřila bráchovi a šla jste do toho podnikání a vlastně to, že se to nepovedlo, to není chyba ani Filipa, ani vaše, to je prostě to už jenom je okolí. Souhra to už je těch souhra okolností. Těch okolností, no. Protože za všech normálních předpokladů to je plán, který musel vyjít, ale... Ale ne, ten náznak tam byl, protože to jako fungovalo. Všechno jasně. Fungovalo. A tak ono to ztroskotalo na všech ostatních věcech okolo. To už to člověk prostě potom neovlivní. Jasně. No, nicméně dneska jsme tady proto, že váš brácha byl už před pár měsíci, samozřejmě, že už je to nějaký ten pátek odmítnutý a teď se v tom tak nějak plácá a dohnalo ho to až sem. Já si myslím teda, že v tom máte trošku prsty i vy, že je dneska tady, ale to je jedno. To je jedno. Na každý pád, co si o tom myslíte? A teď mě zajímá,
Ne jako starší sestra, ale jako žena. Jak by to mělo být dál? Já, když bych odmítla svého partnera, já asi bych s ním už se dál nescházela. Nechtěla byste. Ono to ne je přece jenom v tom, no ta odpověď to ne, na ten sňatek je přece jenom tak zásadní, že... Vlastně v tu chvíli s tím člověkem neplánujete budoucnost. Mně by to tak jako přišlo. Mně taky. Mně kdyby jako dnes už jsou ty vztahy třeba o něčem jiném, žena jde vyzvat muže k tanci. Myslím si, že i žena vyzve partnera nebo vyzve, nabídne mu sňatek ona. Ano. Pro mě, kdyby mi muž na tuto mou otázku odpověděl ne, tak pro mě je to jasný signál, že do toho života prostě se mnou nepočítá, že mu prostě nevyhovuju. A tak mi něco. Řekni, proč se mnou pořád schází? Já si myslím, že jsou v tom ty peníze, že to prostě že už nejsi pro ní ten zajištěný. No, ale Adriánka právě... je prostě kariéristka, to mi prostě nevymluvíš. No ale tak co si budeme my dva povídat, tak to asi teďko není ten hlavní důvod. Proč se... Dobře, já tak není myslím, to ten hlavní chce důvod. Udržet, tak... ale nechce se zavázat. Říká se v dobrém i zlém, my jsme to s manželem i s dětmi prostě všechno ustáli, mě manžel neopustil a je tady to přesně to v dobrém i zlém. Ona si chce být jistá tím vším zajištěním, to teď tady nemá. A pak je ta druhá věc, jako, kterou říkám, a tu jste vyhrál, třeba jí to s váma prostě baví. To bych byl jedině rád, no. Ale nesmí to být jenom ten sex. Samozřejmě. No. Na každý pád Adriana je tady. Všechno to, co jste řekli, ona slyšela, není tady žádný tajemství a nemá cenu ani si hrát na nějakou schovávanou tady v těch věcech. Čeká vás ještě jedno překvapení, které nevím, do jaké míry překvapením potom je nebo není, nevím. Ale to až potom. Adriano, prosím. Stále sledujete dnešní Jak to dopadlo. Filip už je připravený na to, aby nám sdělil všechno to nové, co se v jejich vztahu s Adrianou změnilo. Uvidíme, jaké to bude. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte, prosím. Byl jsem tvrdý na vašeho přítele, vás moc šetřit nebudu, Adriano, protože, a teď to slovo protože naplním, vy jste ho vlastně taky nešetřila. A já vám to ale vůbec nezazlívám. To chci jenom říct jednu zásadní věc na samý začátek toho vašeho příchodu. To, že jste řekla ne, to jste řekla naprosto svobodně a měla jste k tomu svoje důvody. A my se k tomu za chvíli dostaneme, ale to, že vás nebudu šetřit, to je prostě fakt. Milujete vůbec Filipa? To je otázka, kterou si pokládám dnes a denně. A vždycky je odpověď ano, protože ano, miluji Filipa. Proto se s ním scházím, proto s ním jsem, protože je to prostě můj Filip. Ale přece neřeknu klukovi, který jde bez rozmyslu do podnikání, bez rozmyslu by chtěl mít manželství, děti a já bych to dotovala jako student. Já ještě studuji, dodělávám diplomovou práci. Jako mě to nepřišlo úplně OK. Teď mi jenom řekněte, dobře, za ty 3 roky vy jste spolu nikdy nemluvili o vašem vztahu, o tom, kam ho posunete, jestli se vezmete, jestli spolu budete. Já teďka řeknu jenom hloupost, dobře. Vy jste poznala Filipa v době, kdy podnikal, začal podnikat, dařilo se mu, všechno to vypadalo dobře. Kdyby zůstal u toho mála, tak dneska se má hezky. Máte se prostě hezky, neříkám jako, že božsky nebo nějak, ale prostě hezky. Vy byste se taky měla hezky. Akorát prostě zariskovali. Zariskovali možná bez toho, aniž by se s váma poradil nebo bavil, ale to tak prostě chlapi někdy dělají, ale teď to slovíčko risk. Kdyby to vyšlo, tak by byl dneska bohatý. Co je sice hezký, ale... A vy byste stejně řekla ne? To já si myslím, že mi neřekla ne. Ale to, že je v dluzích, je jenom kvůli tobě. Počkejte, já jsem položil tu otázku jinak. Kdyby byl dneska bohatý? Ne, neřekla bych ne. Protože bych v tom viděla ten, jak kdyby rozum toho, že ten chlap umůže zaplatit tu svatbu, že já mu něčím přispěju.
ale když nemá nic, z čeho bychom platili tu svatbu, to bychom si šli na zahrádku říct ano. Tak to by se já nepotřebuji být sezdaná pro to, abych někomu dokazovala, že ho miluju. Ale proč si mu to v tu chvíli nevysvětlila? Ty si mu řekla ne a on to vzal tak, jak to vzal. To je prostě rezolutní ne. Proč jsi mu to nevysvětlila, že prostě nedodala ten dodatek, co si řekla teďka? A jak ty víš, že jsem ho nedodala, ty jsi tam byla na té? Protože teď sedíme tady a řešíme to, protože on sám neví, proč. Tak jak jsme řešili podnikání, co se všechno stalo, řešíme spolu i jiné věci. Čau, vy se tady nehádejte. Ale tak to nehádejte, není ohádání, tak má to prostě... Tak to vidím já. Dobře, já jsem se mu to snažila vysvětlit, nechtěl to pochopit. A když jsem řekla, nebyla jsem za tu špatnou. Asi se to dá to neříct jinak. Asi jo, když budeš v mý situaci, tak mi to můžeš ukázat. Tak já nevím, já třeba jenom využiju té příležitosti. Filip říkal, že když jste ho odmítla, tak jste se usmála a pohladila jste ho po tváři jak pejska a řekla ne. Ale to je takový... Víte, to je taková jako ironie, to je takový to jako... Já teďka řeknu hloupost, buď to člověk ví, že si toho druhého vzít nechce a je o tom přesvědčený a začne to právě vysvětlovat, začne, než řekne to ne, tak to prostě chvilku trvá. A nebo si řekne, tak si o tom ještě promluvíme, nebo prostě najde nějaký jiný způsob, ale ono to chladný, povýšenecký ne je někdy víc bolavý, než opravdu jenom to slovíčko samo o sobě. Jako. Lásko, cítil jsem se jak vůl úplně. Dobře, já ti věřím, ale já prostě v té situaci byla poprvé. Proč chodíte teď? Protože ho miluji. A proč ho milujete? Protože prostě... Protože je to s ním dobrý v posteli? Ne, to ne. Protože... Ne, tak to s tebou urazila teďka. Ne, tak jsem... Slovíčkařin. Samozřejmě i postel je super. Ale tam bych nezacházela, kvůli tomu tady nejsme. Ale my tady jsme kvůli vám, kvůli vašemu vztahu a Filip potřebuje znát odpovědi. Protože jestliže je odmítnutý jako partner, tak si klade otázky a já ho chápu. Proč ten vztah vlastně dál trvá, když se v něm vůbec nic, kromě toho ne, nezměnilo? Chápete, vy se z toho vztahu neomlouváte, vy z něho necouváte. Ono vlastně všechno je úplně stejný. Úplně stejný. Jenom chudák neví, na čem tak, je. Jenom myšlenky Filipa jsou někde trošku jinde. Takže... To je sice strašně hezký, ale když se mnou schází, proč se mě nezeptá sám? Proč to, že ne do televize? Proč se mě sám nezeptal? Tak třeba mu nechcete odpovědět. A teď už jsme to několikrát řešili a ty prostě pořád odpovídala. My jsme to několikrát řešili? Jo. A to jsem u toho byla já? Ano, byla jsi u toho ty. Dobře, no. Dobře, peníze. Pojďme to nazývat pravým jménem. Peníze. Filip je v insolvenci, jeho sestra taky. Vztah nemáte žádný se sestrou, když to tak vezmu. Dalo by se to tak říct. Její děti vám moc k srdci nepřirostly, jak jsem pochopil. Tak jako když je má rozmazlený a já opravdu nemám na to, abych rozhazovala kvůli nějakým 4 rozmazleným frackům. Nejsou rozmazlený. Jsou rozmazlený. Aha. Pak pozvěte Adrianu na návštěvu. I kdyby na pitomý kafe. Dobře, já to ale nebudu... Ale to ten důvod, proč se návštěvy neprobíhají. Tady to vidíte. A to už si bez toho, aniž bychom Adrianu viděli, tak si prostě člověk dělá obrázek sám. Rozumím. Adriano, to je... Všechno to, co z vás jde směrem k Filipovi a k jeho sestře, to není něco, co bych očekával od člověka, který miluje, který vlastně, a teď to zase nazvu trošku zjednodušeně, vy víte, že Filip má dluhy. Vy víte, že Filip perspektivně několik let teď nebude fungovat. Ano. Co si od toho vztahu slibujete? To, že při něm budu stát a že mu teda pomůžu. A že teda, když by se to třeba stalo mně, tak on pomohl mně. Ale to neznamená, že když budu jako přivydělávající student sypat peníze do jeho sestry a do jejich dětí a do jejich rodiny. To po vás nikdo nechce. Já jenom chci vědět, co si o toho vztahu s Filipem vlastně slibujete, protože mě malinko připadá jako, a máte na to právo, že
vlastně mu nedůvěřujete a připadá vám, jako kdyby byl finančně negramotný. Takhle bych to řekl. Tak musím přiznat, že s jejich podnikáním, když začínali, jsem problém neměla. Když ale pak teda přišla jeho sestra s tím nápadem, který byl a kvůli kterému to teda krachlo víceméně, tak jsem si jako říkala, že asi o nějaké finanční gramotnosti jako možná. Ale o tady tomto víš úplnou ty desetinu, protože v té době tě do toho Filip vůbec, ale vůbec se nesnažil zatáhnout. Protože to už jsem já říkala, aby to bylo jenom mezi námi, aby ty si neměla nějakou tu indicí, že může být vidina větších peněz. No. Co vaše škola? V pořádku. Studuju. Jak vám to dá? Píšu diplomovou práci, jsem skoro u konce. Nevidím problém. Co rodina, jak vám pomáhají? Podporují mě. A co David? Pomáhá mi. Já nevím, co bych Davidovi řekla, je to můj spolužák už 5 let. A od prváku si pomáháme. Nevidím. Jste spolu skoro víc než se mnou v poslední dobu. Ty jsi psal diplomovou práci? Ne. Dobře, tak až budeš psát, tak přijď a řekni mi, jestli jsem se svým spolužákem moc nebo málo. Dobře, víš, a vnímáš ty svoje povýšené chování teďka vůči němu? To je to úplně to stejné, jak kdyby on by ti řekl, zkus si podnikat a až to zkusíš, až to někam dotáhneš, tak potom mi můžeš něco vykládat. Ty se chováš strašně povýšeně vůči němu a já jako žena, jeho sestra, to prostě cítím a vnímám. Tvůj názor. Já jsem chtěl jenom říct a řeknu to, že jsme Davida pozvali. Měl s tím problém. Já jsem rád. Davide, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Čau. Hej. Spolužáci, kteří si pomáhají, to je úplně normální. Myslím si, že normální je i otázka, která by měla být vyčištěna na začátek. Vám se Adriana líbí? Jo. Jo. Chtěl byste jí? Ale ona vás nechce. Tak to se musí zeptat jí, že? Chtěla byste Davida někdy? Ne, proto jsem s Filipem. Jasně. No já se jenom ptám, jako protože jo, když člověk s někým tráví hodně času, tak někdy kamarádství předůstá v lásku a tak dále. Já bych to chtěl vyčistit hnedka na začátek toho vašeho setkání. Mě spíš zajímá jiná věc a to mě zajímá a to mě malinko překvapilo a kolem toho se chci chviličku točit takzvaně na kolečku. Kdy jste řekla Davidovi, že vás požádal Filip o ruku? To už přesně, ne? Asi hodinu, dvě potom, co jsme se s Filipem rozloučili. Všechno říkáte a mně to právě nejde moc dokupy, protože vy jste říkal, že jste to věděl už předem, co se ten večer odehrál. Ona právě jako mi to říkala, no a tak nějak jsem potom se jako, ona mi to sama potom řekla, že jsme se domluvili, že si prostě dáme vědět, jak to dopadlo. A podle toho se nějak zařídíme. Jste tušila, že ten večer Filip něco chystá? Jsem to už jednou zopakovala, jsem žena a mám své předtuchy. Vycítím. Něco. To bylo tím, že vás zval do té Nobel restaurace, kam jste věděla, že vás jako prostě normálně pozvat nemůže? Ano. Takže vy jste předem věděla, co se bude odehrávat? Mohla jsem si domýšlet, nemohla jsem to vědět. Nikdy nevím, nejsem jasnovědec. A ještě to rozebereš s kamarádem a jemu oznamíš, no ale já mu stejně řeknu ne? Prostě jsme to probírali, brali jsme rizika od A do Z. Co vám řekl David? No, že by do toho nešel. Taky proč, že on je v insolvenci, tak a jako... proč bych měla poslouchat? Prostě můj názor a zhodli jsme se. Takže v podstatě se. Za to můžeš ty. Nemůžu za to tak on. Já jsem jí prostě jenom řekl, že to asi se jako není úplně
jako dobrý, když vy dva spolu budete. A co ty o tom víš? Co ty o tom víš? Dej, ty o tom víš úplný ho... Tak stejně jako tvoje sestra, že? Jo. A ty se o tom podnikání víš teda pohodně. Furt navážet. Víš o tom stejný s prominutím ho... Tak jak furt říkáš, i ty. Jako o čem? Jako o stavu. O tom, proč se všechno semlelo, tak jak se to semlelo. Dobře, já jsem teďka mluvila k tomu, že ty nevíš nic o vztahu mým a Filipovým. To se teda, holčičko, strašně pleteš, tak protože... Proč tak dobře, proč nařkl Davida, že on teda nic neví? Když je, on je stejná vrba, jako ty jsi vrba pro Filipa. Ale kamarád ze školy je snad něco jiného, než rodina, bratr se sestrou. To. Já nemůžu za to, že nemám sourozence a prostě jsem... Ale normálně si to holky říkají s kamarádkou, když už. Ale ne s kamarádem, dobře. Se spolužákem, se kterým trávíš skoro prej v obden. No dobře, víc tak než s Davidem. Fajn, ale jestli studuju informatiku, tak tam moc holek prostě není. No. Tak teď jich je tam trošku víc teda, ale... No dobře, možná jste se měli pohádat doma, ale to k tomu konec konců patří. Mě teďka ale zajímá znovu jedna věc. To znamená, vy jste vytušila podle těch indicí, což chápu, že se bude ten večer dít něco výjimečného, a vy jste se zeptala svého kamaráda na to, co by udělal on v takové situaci. A on vám řekl, abyste prostě Filipa odmítla. Takhle to nebylo. A jak to bylo? Normálně jsme si sedli, povídali a víceméně já jsem řekla k tomu svůj názor, on k tomu řekl svůj názor. A to, že jsme se shodli, to už můžete jenom polemizovat, jestli to je sehraný nebo ne. Jakoby. Tak nedoporučuji se mi. Tak a moje otázka zní znovu a už jsem se na ní ptal, co bude dál? Jako jak dál? Co bude dál? Co bude dál ve vztahu vy a Filip? Protože jako úplně upřímně u Filipa nic. Se pár let nic nezmění. Já ty do toho přestaň držkovat. Já prostě se tady zvednu a rozbiju ale ti doma. Ale Filipo, nestojí ti za to, nestojí ti za to. Normálně ti tady rozbiju hubu před kamerama. Nechte to, sedněte si. Doma se takhle nechová, že? Já si myslím, že co vám chybí, teda, tak ještě nějaká podmínka. Jako. Nechte to. To je ono. Vy toho taky nechcete. Ptám se, co bude dál? Jaký máte plán? Super kamarád, jo, ten tvůjec. A tvoje sestra, jako promiň. Ale nechejte sestru sestrou. Sestra je pořád rodina a pořád je to sestra. Mě zajímá teďka váš názor. Co bude dál? Jaký je ten plán? Já mám plán být s Filipem dál, ale nechci si ho brát, nechci s ním mít momentálně děti a nechci se s ním sestěhovat. A co když bude v té insolvenci ještě třeba 10 let? Tak to budu řešit za 10 let, teďka je teď a teď řeším teď. Teď to nechci. Teď to nechcete. Víte, jak mu musí a doufám, být? Že to nebude chtít nikdy teda, jako, protože to je jakovej... Davide, trošku přeháníš, ne? Proč? To je normálně. Normál? Hm? Tak teď jsme se o tom bavili pořád. Když potom jak přišla, tak jako říkala, no to jsem že... strašně rád, že se o tom bavíte a já se o tom a tak ona to potřebuje s někým bavím. Probrat, ne, Ježišmarja? No, no fajn, že kamarád tak víc asi s tebou to probírat nebude, že jo? A proč ne? No tak to prostě se takhle neřeší, tak ona se potřebuje někomu taky vyspovídat, ne? Tak o to tak jsme to prostě řešíme neři, takhle normálně a prostě... Ona sice říká, jako, že je to v pohodě, ale mě to teda moc v pohodě třeba nepřijde. Neříkala si, že chodíš jako se učit? A kdyby tě chtěla, tak a si tě tady chodíte na diskusní kroužek. A u toho se i učím a píšeme diplomku. To jako, že budu psát 2 hodiny diplomku, neznamená, že pak hodinu se nemůžu zdržet na pokec. Mě by hlavně zajímalo, co prostě tady ten studentík může vědět tyhle o nějakém podnikání, jak si v tomhle vůbec může. Ojo, hlavně, že ty to víš. Hlavně, že ty to víš. Může vědět, to prostě, jak se do takovéhle situace vůbec člověk může dostat. No, ale já nejsem v insolvenci, kamaráde. Já nejsem v insolvenci. Najdi si to v encyklopedii a... No. A určitě budu chytřejší než ty. Promiňte, ptám se na posled, co teda bude dál? Takže budete s Filipem, budete ho milovat do té chvíle, než si najdete někoho bohatšího? Prosím. No já se ptám. Ne. Ne. Ale tak perspektiva vašeho vztahu je pro mě... jako nulová, budete spolu chodit. Tohle je prostě na ho vstav. Vy se spolu nesestěhujete, protože Filip na to ani nemá. Jako co? A to spolu nemůžeme prostě chodit? 10 let ještě. A proč ne? To normálně v dnešní době lidi nejsou. Já se ptám, jako, ale bez té perspektivy. Já pořád mluvím o té perspektivě. To bych chtěl jenom slyšet, jako to je. Pochopte, že Filip napsal proto, že neví, na čem je. A já si myslím, že odchází úplně ze stejným pocitem.
nezlobte se. Kromě toho, že jste se tady pohádali a víte něco o Davidovi, který teda konzultoval vaše zasnoubení s vaší přítelkyní předem i potom, tak no to nemůžete upřít. Prostě já neříkám, že to není pravda. Tohle je pro tebe fakt super jako stav. V tomhle chceš pokračovat, jako už, já nevím, laškovat si tady s Davidem a... Stačí říct a nemusíme s tím pokračovat. Fajn, jak chceš. Výborně. Mhm. Takže v tom pokračovat nebudeme. No. Víte co, já si myslím, že já to ukončím, protože jsou věci, kdy musí člověk někdy uvažovat taky chladnou hlavou. Možná to bude za 5 minut vypadat úplně jinak. My jsme z těch dospělých životů už trošku zvyklí na to, že člověk někdy mluví rychleji, než myslí. Vám popřeju hodně štěstí, vám popřeju taky hodně štěstí. Vám ať se daří, pozdravujte děti. Určitě. Já bych vám nejraději řekl, co bych udělal já, ale já to neřeknu, protože to neříkám. A popřeju vám hodně štěstí. Děkuju. Mějte se. Tak a teď možná čekáte, jak celý ten příběh skončil. Ten příběh, který jste právě viděli na svých obrazovkách. Filip je tady s námi. Dobrý. Já vás zdravím, Filipe. A vlastně zároveň musím říct, že vás obdivuju, že jste přišel, protože v tom studiu to vypadalo tak, že dávám palec dolů a že vlastně ten vztah pokračovat nebude. Je to tak? Je to tak a já jsem tu zejména z toho důvodu, že se tam vyplynuly nějaké nové informace, co jsem se dozvěděl až teda po natáčení toho pořadu. Tak nějak jsem se samozřejmě díval na sociální sítě, že, co tam lidi píšou a podobně. Co vám vzkazovali? Tam se schválně, jestli jsme takový, se dívali na to stejné. Bylo to takový mixovaný, někteří mě samozřejmě neuznávali za ty dluhy a druzí zase vyjadřovali docela soucit za to, co se mi vlastně stalo s tou Adrianou, jak to bylo takový, takový dramatický. Ale na druhé straně to byla romantika? I ta vaše žádost o ruku teda byť byla taková, jaká byla? Jenže, a to jsem zjistil teda až potom, tak to bylo dost zbytečný a jsem možná i rád, že to nedopadlo, protože mě kontaktoval jeden člověk přímo do zprávy. Aha. A v podstatě mi dal najevo, že jsem úplnej paroháč, že jsem se nechal akorát manipulovat a zjistil jsem vlastně od něj, a to jsem si docela hezky pak potvrdil i s Adrianou, že vlastně rok se stýkala úplně s jiným chlapem a potom, když jsem jí vlastně konfrontoval, tak mi to vyklopila. Fakt jako. Mm-hmm. Takže vy už jste byl vlastně nežádoucí a měla vás jenom jako takovýho. Jo. Takže všechny ty řeči o tom, jak prostě chce, abych se nějakým způsobem napravila, tak prostě byla lež. Už to vůbec dáhla dlouho bez s někým jiným. Teď mi ale řekněte, proč s váma vlastně vůbec byla, proč to odmítnutí, to romantický vlastně nebylo kategorický a neřekla vám třeba, hele Filipe, nechci s tebou vůbec být, jako prostě nemá to smysl, mám už někoho jiného, jako to se moje prostě v životě stane. A to s ní už samozřejmě nedostanu, protože já už se s ní vůbec nevídám, nepíšem si, úplně jsem s ní ukončil kontakt. Tak moje teorie je, že prostě jakmile už jsem začal být na tom s těma penězma špatně, tak si prostě našla, co jsem zjistil teda od společných známých, docela prachatýho chlapa. Aha. Takže asi ty peníze v tom jsou. Peníze. Takže vás vlastně vyměnila díky penězům. Holt někdy je život takový, který nepřináší ty radostné chvíle. Když to ale vezmu zase s odstupem času, ono všechno zlé je pro něco dobré, protože vy jste ten svůj život restartoval, vy jste začal přemýšlet trošku o tom, kde jste udělal chybu a to je dobře, takže vlastně ten váš život má takovou tu stoupající tendenci. Co vztahy, jako bude nějaká nová láska nebo? Já v sobě jako nemám úplně zlost, jo. Já to beru pozitivně, protože fakt jako mi to otevřelo oči, začal jsem být na nějaký věci opatrnější a teď v tuhle chvíli nemám vztah a samozřejmě neříkám, že v bližší době něco nebude, ale nechávám tomu volný průběh. Mm-hmm. Poznáte skutečnou lásku? Doufám, že jo. A vy jste zase se neobjevil u nás ve studiu a opět jste nebyl paroháč, to doufám, teda, když to takhle řeknu. Ne, já vám budu přát, aby to samozřejmě všechno mělo opravdu ten charakter toho pozitivna, protože si myslím, že těch špatných věcí všichni zažíváme spousty. Děkuju, že jste přišel. Taky děkuju. Přátelé, s vámi se loučím, to byl dnešní příběh, dnešní tečka, i když nepatří zrovna k těm optimistickým. Mějte se dobře.